Vítejte u našeho dílu Crash Testu a dneska shodíme kokos. A já se za chodičku stoupnu na to místo, kde budu stát a koukat, čekat. Shodí se Vixap. Vixap to shodí. Nějakej tady? Jo. Ne! No tak počkáme, až přijde. Tady paní, která nám brání záběru. A Pixab schodí k kokosčího přede mě, tyhle. Ještě v tomto mlíku, doufám, že to na mě nevystříkne. Jo! Ale nehodíš to na mě, rozumíš? Tak a pěkně tamhle, vole. Pak nikdo nejde? Ne! Ne! Jo? Oh! Krávo! Hele, tady je kokos, úplně krásný kokos, vole. Ty krávo, tady je ta šlupka. Ty úplně spadlo všechno. Úplně tady ta šlupka. O, úplně tady. Ne, o, ty krávo. Dobrej? Hnusnej. Vůbec se to nedá. Tak to byl takový dobrý pokus. No, tak bych se s vámi loučil po Crash Testu a